Bambus lidi, tady Ježíšek jedna z Minecraft Boxu a já vás vítám u dalšího dílu našeho pořadu Survive u série Planetoids. Takže jak vidíte, momentálně se nacházím na naší uhloplanetě a trošku se to tady změnilo, já jsem trošku těžil offscreen, aby jsme měli materiály. Jak vidíte, tady mám pece s kamenem a s uhlím, všechno, co jsem tady natěžil, je právě z téhle planety. Takže, abyste viděli, je to celý skopaný. Bylo to na docela dlouho, zničil jsem na tom dokonce jeden krumpáč, diamantový. Smutné, ale posloužil svému účelu. Tak já se najím tady haminky. Fajn. Teď vylezeme zpátky. Jo, já jsem si tady přidělal i druhý jakýsi žebřík, aby jsme nemuseli chodit tak hloupě. Možná mě tak teď napadá, že máme dostatek, jak se tomu říká, pavučin, jo asi jo, no prostě těch vláken, aby jsme si udělali, vlnu, vlnu a postel, takže to bychom mohli taky zkusit, i když já nevím, kolik my toho máme, máme 5, aha, no tak to nemám zdaleka dost, bohužel, co se dá dělat. Těžil jsem mi nějaký diamanty, dřevo, tady mám víc kamene, který si můžeme vzít a taky rozměnit, tohle tam chci vrátit. Tak, já si z tohohle všeho vycraftím stone bricky, tak těch budeme mít teď požehnaně, to se možná trošku přepísk, ale já myslím, že i na budoucí projekty se to bude hodit. Wow, já to mám opravdu hodně, jak tak na to koukám. Tak, a máme jich moc, moc, moc. Já si tady nějaký nechám, ať to neplácáme všechno. Máme jedno místo. Vezmu si sebou nějaký dřevo. Tak, tohle si dáme. Normálně, jak vidíte, mám tady neuvěřitelný nepořádek v těch truhlách. Natěžil jsem si nějaký glowstone. Trošku nám připli kaktusy, protože to tady samozřejmě sklízím. Aha, teď nám to vyrostlo. Paráda, můžeme si sklidit dokonce i obilí. Jak vidíte, tady jsem si to omylem pošlapal. Tak. Tamhle nám to vyžralo semínka, to je špatný. To je věc, na kterou jsem nepomyslel. A teď už mi došla. Takže, kde je ta hlína? Tady je hlína. Šup, dejte mi tu hlínu, tak. Vezmu si hlínu a vrátím to sem. Tak. My sem nemůžeme dávat vlastně semínka, protože nám z toho nespadne obilí, když tam naliju vodu. Tak, zatím vám to může růst i tady. No, v každém případě máme 11 obilí, to jsou tyhle tři řady. No, máme dokonce míň ještě. To je špatné, chybí nám jedno obilí, možná jsem ho tam někde nechal válet. Ne, nikde ho nevidím, tak nám někam uteklo. No, tady nikde není, co se dá dělat. To není až taková velká ztráta, popravdě. Tak, já si ho tady uklidím do truhly. Co ještě by se nám mohlo hodit? Jak vidíte, já mám pece i tamhle. Já tady mám trošku víc pecí, jak jsem tady všude pekl. Nemám v tom něco? Ne. Fajn, to jsem celkem i rád. Tak a přiznám se, od minula jsem si opět nevyzkoušel design, jak jsem plánoval opět. Takže to bude zase velká improvizace. Nějaký cobblestone bych si mohl vzít. Protože ten tady celkem plánuju používat, já jsem nad tím docela přemýšlel, když jsem těžil všechny ty materiály, tak jsem přemýšlel, tady jsem se zdržoval docela často, když jsem sem chodil dávat do pecí, pěkně napadlo udělat si pece vlastně i tam. Takže, my uděláme cobblestone i takhle. Já ho nebudu dávat tam dolů, protože tam je asi zbytečný. Děláme ho takhle, jak nám to vyjde, my budeme mít jedny dveře. To je fajn, to se bude hodit. Tak, takhle to zastavím. A teď, z čeho budeme mít podlahu? Já myslím, že navážeme na dřevo, který máme tady. Takže ho dáme sem, tak. Mohlo být fajn. Teď nevím, jak velký ten dům bude. A jak jsem nad tím tak uvažoval, tak podle té terasy
by bylo asi lepší postavit ten dům víc do šířky než na dálku. Ale zase tamhle bude možná narážet, i když nevím, jestli to budu chtít až tak šíleně široký. Nebo to může být taky v podstatě posunutý, když já bych chtěl mít ten vstup s terasou celkem vystředěný. No prostě mít ho ve středu toho domu. Wow, tamhle trošku party, no. By mě zajímalo, co je v té planetě. No, to je jedno, tamhle máme dokonce prase a krávy. Co jsem to chtěl ale říct? Jo, já jsem tady stavěl. Já jsem si nechal trochu uníst prasátkama. To se mi stává docela často. Takže nejprve si určíme délku našeho domu. Což bude taky celku podstatný. Já se budu snažit u toho něco říkat, ale je dost těžký o něčem mlít. Zvláště když jsem teďka vyklopil všechno, co jsem si plánoval, že budu říkat tak nějak skrz naskrz celý díl během chviličky. No, takhle dlouhý by to asi stačilo. Ono to už i tak bude dost velký, jak tak na to koukám, možná to ještě o kouseky zkrátím, hele. To se mi to zdá moc dlouhý. Tak, prasátka, chytejte dřevo, tak pak mi ho dáte. Teď určíme šířku, to bude horší. Já to nejprve dotáhnu takhle, jako je délka tady z toho, co to je, cobblestone, ale jak bych tomu řekl, obvodu, ne, no nevím, necháme to být, takže raz, dva, tři, čtyři, jsme to protáhli o 4, ok. Tak na druhé straně to taky protáhneme o 4. Samozřejmě to protáhneme o víc, ale já si takhle musím postupně, aby jsme to měli symetrický. Tak to máme 4, tak zase 4, raz, 2, 3, 4 a to by možná mohlo stačit. Já se půjdu podívat zase zvenčí, jak to vypadá. A my už jsme zase blízko celkem tady z tomu, takže se musíme omezit i tak. Teď jsem nepočítal. To bylo raz, 2, 3, že jo? Ne. Takže raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, ok, bylo to 4 už, to jsem rád. Tak, teď se sem podívám, já si to musím trochu představit, no, mohli bychom ho udělat ještě o kousek širší, tak o 2 to vidím a tím to už zapíchnem. Samozřejmě to pak bude ještě vlastně o 3, protože kolem povedu ten okraj, takže to bude nakonec ještě víc. S tím se možná měl počítat dřív, no to je jedno, ono to nějak vyjde. Chtěl jsem tady udělat nějaký oblouk, ale ono se s tím pak blbě pracuje v interiéru, takže možná jenom potom uděláme nějaký sloupy zvenčí. Uvidíme, ještě nejsem plně rozhodnutý, jak to vlastně bude. Tak a tady už začneme dávat cobblestone i takhle dole, aby jsme to měli v podstatě slazený. S tímhle slovem mám vždycky problém, používám ho často. A nevím, jestli mám říct sladěné, já říkám nespisovně sladěný, nebo slazený. Slazený je jako, že by to bylo oslazený, jako mňamy mňamy, sladěvčké, cukříček. Asi, já netuším, právě tohle je slabá stránka Ježicha. Vážně teď netuším, co by tam mělo být. Tak, my to tady teď postavíme takhle, teď si uberu, aha, ráda. Tak, teď to postavíme naopak. Tady možná bych se mohl... s tou střechou to vymyslíme potom, až nějak. Tak au, já se tady budu teď asi chvilku ubírat. Tak, jak to tady provedeme? Já bych tady hodil možná nějaký sklo. Nebo že bychom místo skel používali takhle ploty. To se mi nějak nezdá, to je divný nápad. Tak, takhle a tady budeme mít sklo. Teď uvažuji, jak budeme mít vysoký skla. Mně se líbí, popravdě, no ale my máme vysoký dům, takže si uděláme vyšší skla. Tak tady jsem nechtěl dát takhle nešikovně. A já myslím, že takhle by to mohlo úplně stačit. Tak ne, tebe jsem tam taky nechtěl dát, tak. Tohle by mohlo být celkem fajn. To jsou okna jako, no, velká okna prostě. Tak teď to tady zadělám. Jestli se tam strefím někdy, tak. Ještě tady, ještě jsem si sem dal ty pece, taková
podpůrná konstrukce. Tak. A jak to vypadá? No, působí to tak jako jednolitě, i když ono, co byste chtěli. Tahle se mi tam celkem nelíbí. To musím uznat. Nemám ještě nějaké... A nemám dřevěné sleby. Tak já si udělám pár dřevěných slebů. Tak. A dám je takhle. Abych zakryl tamhle ten blok, protože... Au. Ten se mi tam vůbec nelíbí. Ne, neprš. Neprš. To je za trest. Tak já dám takhle zvuky dolů, protože jde ještě parchant a pak je špatně slyšet Ježíška. To se mi nelíbí. OK, jak to vyřešíme tady? A tohle se asi už nějak nesjednotím, to je prostě chyba designu. Co se dá dělat, já myslím, že to... On by taky čuměl takhle blbě na strop. Kromě mě teda. A jakože já jsem jediný, kdo tady bude bydlet. No, to je jedno. Já si sem dám dveře. Tak. Dokonču jen tu terasu vlastně. Já zase nevím, jak dlouho natáčíme, já jsem se nekouk na čas. Aby to nebylo zase nějaký hodinový díl. Protože to by se mi nechtělo rendrovat. Tak, teď asi dodělám tady. Tady takhle podlahu a já myslím, že to střihnu, protože na to, to je strašně nezáživný. Věřte mi. Takže já tady dodělám tu podlahu a hned se vám nahlásím. Tak já jsem zpátky. Jak vidíte, pořád chčije, taky přišla noc. Takže jsem si sem naházal glowstone, aby se nám tady snad něco nespawnlo. Musel jsem si dojít ještě pro cobblestone, aby jsem tady dostavil ještě tady tu ohrádku, ale jak vidíte, zatím už to mám. Teď přemýšlím, jak v podstatě udržíme ten styl. Tady ten v podstatě, jak vy někteří jste psali, že vám to připomíná čínský styl. To rozhodně můj cíl nebyl, ale jak si to tak popravdě vypadá. Mě teď tak napadlo, že si udělám ještě pár schodů. Tak. A naházím je semka. Takhle. Protože se mi to zdá prostě lepší. Když jsem se nad tím teď tak zamyslel, tak... Tady to schová ten glowstone. No, odsaď to vypadá rozhodně líp. Zvenčí se toho nevím, jak se zbavit. Tak. Zvenčí by to muselo... musel být... Jak se tomu říká? Tady ten slep, ale jakoby... vodorovně? Ne, právě že vodorovně ne. Musel bych ho přilepit na stranu. Když to dám takhle, tak to je úplně na nic, takže to neudělám. Tak. Já jsem uvažoval, jak udržíme tady ten styl. A opravdu jsem nic moc extra nevymyslel. Takže my se pokusíme dělat v podstatě to samý. Do rohu dáme takhle glowstony. Ono to zevnitř to nebude vůbec poznat. Ale jde hlavně o to, jak to bude vypadat i na venek. Protože, ne, spadl mi jeden kámen. Škoda. Mohli jsme ho určitě nějak šikovně použít. Tak, tenhle si vezmeme. A takhle to vezmeme. Tak, teď nějaký ploty si musíme samozřejmě udělat. Jak vidíte, už jsem zase rozmátil všechno to dřevo, protože tohle bylo neuvěřitelně náročný, ta podlaha. Tak, já myslím, že tohle by mohlo stačit. Co to chci, ploty. Jo. Tak. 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 A máme to. Máme 14 plotů. To je sakra málo na to, kolik dřeva v tom skončilo. No, moc dřeva v tom neskončilo, ani půl steku, ale stejně. Tak, jak vysoký to bude muset být? Když do každého dám 3 ploty, tak by to mohlo být asi fajné. A to by mohlo být. Takže 3 ploty. Tak. A ještě tamhle, já tam dosprintuju, i když skoro umírám už zase. Tak, šupity, šupity. A ještě jeden, paráda. A už jenom tady, tady, no proto. A to bychom asi tak měli. Teď uvažuji, jestli já zkusím dát takhle ploty sem. No, vypadá to všelijak. Vypadá to všelijak a mně se to nelíbí. Takže já to rozmlátím. A dám tam takhle glowstone. To nevypadá až tak špatně.
A navíc nám to tady trochu osvětlí a můžeme se zbavit tohohle z toho divného glowstoneu v zemi. Tak. Možná bychom mohli dát ještě glowstone sem taky. A tohle v tom případě musím ale odstranit a dát sem ten schod. Já si to trošku komplikuju. No, co? Což o to. Takhle. A máme to. To by bylo. Já se tady s tou terasou furt budu piplat asi. Tak, teď můžeme zajít sem a vymyslet, jak to tady provedem. I na to určitě přijde nějaký blok. Možná, že na to dám takovýhle poloviční. A teď budeme používat dřevo jakožto podporu. Tak, takhle, jakými jsme výšce. Ška akorát, takže ono se to možná, hele, dokonce i sedne k tomu, tak to by bylo vůbec fajn. A potom budeme si nějak rozvrhnout okna. Tak. Budeme muset rozvrhnout okna, což by mohlo být taky docela problém. Vzhledem k tomu, že jsem to nějak extra nepočítal. Tak uvidíme, jak nám to vyjde s oknama. Tak proto. Teď si vezmu tady. Ale no tak. Hele, no tak. Stres se. Fajn. Jsme měli. Jak to dál vymyslíme? Jak to opravdu nevím, musím se rozhodnout ty okna. Ten déš už mě vážně deptá. Ale co můžeme dělat? Teď to takhle zadělám. Tady mám dvě mezery, co kdybych to udělal takhle po dvou mezerách, okna dlouhý tři. Takhle. Tři. A tady budou zase dvě mezery. Jo, tady to vyšlo celkem fajn. Tady to vyšlo celkem fajn. S tím bych byl i spokojený. No, štěkej si, viď. Tak. To vypadá celkem fajn. Okna potřebujeme vlastně jen z tamtý strany. Neštěkej pse. Otrace mě. Kdo ti na to dal právo? No. Jistě. Tak, já to takhle dostavím. Vezmu si další stone bricky. Abych to tady mohl dodělat. Tak. To bysme asi měli, jak vidíte, strefil jsem to celkem, že i jo, tady s tím blokem. A já si to představím, že on bude o jedno snížený. Abysme navodili jakýsi efekt, já možná udělám takhle jakoby kopule, kopule a kopule. Takový, co já vím, co to je. Jen zahnutou střechu lehce. To by mohlo být celkem fajn. Na tyhle strany okna nedám, protože jednak je tam prd výhled, ale hlavně se mi tam nehodí a obávám se, že by to stejně ani nevyšlo. Sice jsem to nepočítal, ale ani to počítat nechci. Tak, házím sem bloky. Tak, teď udělám to samý na druhé straně samozřejmě. A já se podívám, jak to vyjde tady. Tady bude vlastně tady jenom tři mezera. My jsme mohli nějak využít a udělat celý balkónek. Nebo tak něco, nebo nějakou výřivku. Nebo taky záchod s krásným výhledem. Se uvidí, co tam uděláme. Tak, takhle to protáhnem. A ještě tady. Aha, jas došly bloky. Ještě jsem si jich udělal tolik, protože koukám, že to mizí sakra rychle. Tak, tohle tady vtáhnem až podsaď. Já už skoro umírám hlady. To není moc fajn. Tak. Jak to teď vymyslím s tou střechou? Já se jen chci rozmyslet dopředu, abych potom věděl. Se postavím sem. Tak když to bude takhle nahoru, tak to bude opět taková dřevěná střecha, předpokládám. A ještě netuším, ještě uvidím. Tak. Takhle uděláme taky. Když už jsme to udělali na druhé straně. A nezbývá nám moc času, že já se pokusím dostavit aspoň tady tu stěnu. Vidím to ještě na 5 minutek a potom bychom si na příští díl nechali střechu. To je celkem na dlouho, řekl bych, protože je s tím velkýho piplání, zvláště když děláte střechy jako já. Tak kde je ten konec? Tady je konec, paráda.
Už to uděláme jen po dvou. Tři. Raz, dva. Raz, dva. Tady jsou dveře. Že až tady takhle zaděláme to. Kolik tady by mělo být okno? Okno, ježichu. Tak, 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 tak. Už mi to sedí zase. To je paráda. Raz, dva, tři, raz, dva. Raz, dva, tři. Tak. My jsme měli okna na tuhle stranu zase pro druhou celkem chci, protože jsou tam takový přírodní planety neporušený až tedy na tuhle glowstoneovou, kterou každou chvíli vykopu. Ne, nevykopují každou chvíli. No a chybí zatím jenom špička, to ani není poznat. Takže to vůbec nevadí. A je tady takový pohled na planetoids, než se jich dotkla moje ruka. Bože, to mi prší vážně celý díl. To se mi nelíbí. Přináší takovou pesimistickou náladu do toho dílu. Tak, vidíte, aspoň nám roste pořádně obilí a taky nám tam dole chručí zombík. Jsem přišel na to, že se mi tady spawnujou, jak vidíte, tady je. Tak, já tady z toho budu mít potom později takovou mob arénu. A budu tady mlátit moby. Teď mi se to hodí, au. A vidíte, už umíráme hledy, takže já se tady najím. Tady mám rotten flesh. Lepší než nic. Tak, otevřu si truhlu a vezmu si jich víc a dojím se pořádně. Až naplno. Tak, to bychom měli. Teď se můžeme vrátit a vzít si sklo. Vzít si sklo, doufám, že nějaký mám. Jo, já ho mám docela dost, upřímně. Tak, jak se teď rozsekne to sklo? Takhle, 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 takhle. A máme ho hafo. Já si nechám i nějaký v celku. Bych ho chtěl snad na něco použít. A dáme tam naházet skla, aby jsme viděli, jak to bude vypadat s nima. Tak. Ještě tady. Parádně se to vyplňuje. A proti tomu, jak mám single player let's play podvodní domeček, kde to musím dávat na sebe, tady stačí jen v podstatě obtáhnout lineu. Tak. Ještě tady. A ještě tady. A ještě tady. Je, to jsem nemusel takhle zahodit. Ne. No, paráda, teď jsem se dvakrát nestrefil. Tak už by to asi zastačilo. Tak, oken máme zatraceně moc. Ne, ještě tady. A já bych na vás zapomněl, chlapi. To se na mě nezlobte. No, ale stejně máme oken až moc. Musel jsem si jich dělat zdaleka tolik. Tak. A to by bylo všechno pro dnešní díl. Já doufám, že se vám líbil, že vás to stavění neunilodilo k smrti, že vás nedeptá ten dešť tak, jako deptá mě. Protože to je docela šílený. V příštím díle si tady dostavíme tu střechu. Já umlčím svého psa, aby neštěkal. Doufám, že jste to slyšeli. dostavím si tady tu střechu. A no, přestalo pršet, na to jsem čekal celou dobu. Já si to dám trošku víc nahlas, ne zas moc, nesmí se nic přehánět. Dostavíme střechu, já tady musím ještě dotáhnout tady jednu tu lajnu, tak mi to nějak připomeňte, až budu příště začínat natáčet, nevím jak se vám to povede, ale hodně štěstí. A potom už se vydáme na nějaký plány. Hlavně najít redstone, to bude první plán. Možná se vydáme dřív ještě do nédru. Takže já doufám, že se vám dnešní díl líbil. Já jsem Ježíšek jedna z Microboxu. Nezapomeňte se podívat na videa mého kolegy Hauze. Pokud se vám video líbilo, dejte palec nahoru. Pokud nemáte, dejte odběr. A uvidíme se příště. Bambus, kaktusové.